Krásné odpoledne, vážení. Vitality s perfektním startem včera dneska budou navazovat na další úspěch. A ano, správně jste to uhodli. Úplnou náhodou jdete okolo streamu, kde se bude vysílat český komentář k LEC se mnou a s Tomíkem, protože jsme tady po víkendu jediní. Jo, přesně tak. Včera jsme to celý otevřeli. Smolder dominoval v každé hře, až teda na hru GX. Na to bohužel nevyšlo, ale já si myslím, že je to champ, který dneska už bude končit častěji v tom banu a že nám dráček jen tak procházet nebude, což se minimálně děje tady v téhle první hře. BDS to respektují i Karzio Kalistu a Rel, což je jungler, kterýho Vitality opravdu hodně hrají. Primárně pro Douglas, ale pořád by to už tak šlo pro Helio. Co Sena, bude to ten first pick, taky tam máme Zeri, když se bavíme o těch skillujících šampionech, stále Varus nám tam svítí, ale Vitality teda budou sázet na Senu. Takhle jsou první hru, těch kombinací tam může přijít hodně. Standardní by byla Nautilus, něco, co samozřejmě Hilly aktivně už několik let samozřejmě hraje, to je prostě klasický Hillio champ, ale můžeš tam vymýšlet toho víc věcí. Nevím, jestli bych nutně chtěl třeba vidět Hillio na tam Kenčovi, takže já si myslím, že ta ponorka bude dobrá do té botly. Jako po včerejším představení Smoldra, kdy i ve hrách, kdy to vypadalo, že ten champion by neměl mít moc prostoru něco dělat, jsme viděli jeden pentakill, kdy jsme viděli Karzio v perfektní formě, 10-0, doufejme, že tuhle tu formu dokáže předvíst i na dalším championovi, který není Smolder, protože jak si správně říkal, dneska asi Smolder bude výrazně víc banu. Hnedka v první hře nám ho BDS z červený strany škrtají a tím pádem pro Vitality tam zbývá z té pomyslné top trojky, potom Senna a Zeri. Senna a jejich volba, Zeri tím pádem půjde pro BDS společně se Sejuani, která se nám začíná prezentovat jako velmi mocné prase v lese. Mm-hmm. To my vidíme rádi chvilku, ale jakmile začne být Sejuani meta na půl roku, jak už nás to zase tak moc netankuje. Je to tak, kápeš? No. Netankuje. Nightwall, bude zábava. No, Nightwall vráž. Hele, říká se, že vždycky, když si najde Sejuani cestu do mety, tak si cestu do mety najde i Trundle. Mě zajímá, jestli se nám Trundle vrátí jenom kvůli tomu, že může být dobrý specificky právě do ní. Jo, nějaký Nightwall Trundle, taky. Full tank, full support byl Trundle. Jenom je prostě mačkalo to Erko. Mohl by se nám někdy projevit, ale zatím na jungle pick si ještě počkáme. U týmu Vitality Blabrov zvolí teda Rakana, takže poměrně slabší 2v2 do startu pro dvojici BDS, ale zase výborný scaling, že jo, ať už teamfight možnosti Rakana, pak samozřejmě Zeri, ale myslím si, že Karzy a Hilly by měli mít určitě převahu toho startu a velkou část. Lane phase, Jayce loknutý pro Vitality rozhodně jako flex pick, protože Photon je fantastický Jayce hráč a můžeš to hrát i na medu a jo, dost se mi to líbí, pokud si mu podáš jako flex, ale stejně budeš muset odhadlet, kam ten Jayce půjde, seš na blue side a BDS jenom budou muset blindnout mid nebo top a blindpackování midline nevíc než v pořádku, těch control magů je tam hodně, takže ne něco, že by tady jako BDS byli daní do těžké pozice. Mm-hmm. BDS jdou do relativně komorního draftu, asi jak jsme od nich zvyklí, možná snad nějaký vařeníčko na top lane, eventuálně pak může přijít z té red side jako poslední pick, ale nepředpokládal bych, že na P4 uvidíme nějaký velký zázrak. Naopak Vitality mají toho prostoru na vaření teď trochu víc, tím, že mají Jayce, který je flexnutý pro dvě linky a který nám zároveň otevírá AP jungle, což je poměrně častá kombinace, kterou jsme vydali třeba s Maokajem. Nemusí to být čistokrevný AP, který může to být prostě tank, který dává AP damage. Maokaj teď není žádný terno, týmy se k němu moc nemají. Jestli si najde cestu zpátky nebo nebude, spíš otázka spletu, očekával bych, že teď na začátku nám to tam může doplnit možná nějaká Lilia, poměrně dost movement speedu, otravná i pro pick jako Sejuani, má tam spoustu true damage, ta itemizace do ní není pro nikoho jednoduchá, nabízí crowd control, to ale hodně carry jungler, což v momenty hraješ Senu, tak nutně nechceš. Máme tam teďka velmi populární v solo queue Evelynn s novýma itemama, ale to si myslím, že není úplně kompetitivně silný champion, ale jenom nadhazuju udičku, co všechno tam Vitality vlastně můžou zvažovat, případně pokud by chtěli hrát Jayce na midlane do té hry. Jo, ale víš co, self-made už není ve Vitality, takže já si myslím, že Evelynn nedostaneme, ale bylo by to pěkný. Ahry je zase jeden z těch, kdykoliv se Ahry hraje, bezpečný blind pick, a já tam Maokai. Zatím pryč nejde, mi taky překvapilo, že tak to mě nebaví. Tak on šel pryč, já si myslím, že Maokai bude zase jeden z těch picků, který se vrátí hodně rychle. A pak z něho klidně bude i ban, bude z něho first pick. Vůbec bych se nedělal, jasný, byly tam na něho nějaký nerfy, ale to, co ten kit nabízí, je pořád neskutečný do jakékoliv kompetitivní hry. A mít to chceš, Rumble do top line, nějaký ten magic damage, to mě baví. A hele, Vitality mě nemohli udělat větší radost, to je Rumble a Jayce v jednom týmu a přísám, že jsem to s Karzim nedomlouval. Mě Karzy ještě půl hodiny zpátky psal, že ho šikanuju, a protože jsem dával včera to storíčko s tím filtrem na Instagramu, že jo, jak mu to.
tak jsem mu napsal, hele, ať se jako vůbec nestěžuje, já jdeš zandat ten 3-0 týden, který nám slíbil, a on říkal, hele, pohoda, není problém. Takže očekáváme, že doručí dneska vítězství proti týmu, který je absolutně nejsilnější z těch, proti kterým by měli tenhle týden stát. Papírově BDS pořád patří do té top trojky, top čtyřky, dejme tomu. A to se o těch ostatních jejich soupeřích úplně nedalo říct. V prvním zápase BDS měli těžkýho soupeře, nedá se teda úplně soudit, s jakou reálnou silou oproti ostatním budou přicházet do tohohle splitu. Každopádně já doufám, že tam ještě něco uvaří, třeba nevím, Maokai, pojď na bod a Nautilus Jungle, nebo udělejte to nějak zábavný. Ne. Ach jo. A že by Karzy hrál Nautila? Já už nechci Jace, Maokai, Metu. Bude Karzy na Nautiákovi? Karzy nebude hrát cenu. Oni to ještě switch, že by znamenalo, že Karzy asi bude farmit v tu chvíli? Stejně to znamená, že Hillsong může farmit, jo? Může to být Starving Sena, uvidíme. Jo, což to teďka, myslím, že Karzy, správně tady asi. To teďka Karzy bude považovat za silný, nicméně vařeníčko přeci jenom padlo a je to Olaf. Já nevím, kolikrát si hrál Olaf versus Rumble matchup, nemyslím si, že je to pro Olafa úplně snadný matchup, protože Rumble ten burst damage má navíc Rumble, jeden z mála championů, který si naprosto legálně na top lane může navolit Ignite a jeho tým ho nezabanuje. Jo. A takže to jsou jako komplikace. Na druhou stranu pro ty ostatní čempy je tady Olaf seriózní problém. Mm. Sena nesnáší Olafa, protože dokud nemá 160 staků, taky Olaf prostě rozběhne a ona nemá range, aby ho udržela. Nemá ani dost poškození na to, aby ho ukajtovala, musí se hodně zastavovat, je tím pádem potom jako pomalá, dává málo damage. Pro Jace taky docela noční mura, jakmile skočíš do toho fightu, jak víš, že už se nedostaneš ven, musíš si furt držet odstup. No a nemusím snad zmiňovat Nautilus a Maokai, heavy CC championi, kteří do Ragnaroku nedělají ale vůbec nic. Olaf mě tady připadá jako velmi dobrý pick pro BDS. Jo, Olaf tady hlavně do toho kompu sedí dobře a celkově BDS, takhle díky tomu mají 5 postav, který můžou jít dopředu a dostat se na Jace, dostat se na Senu, to pro ty šampiony je takhle typicky vždycky nepříjemný, protože sami nejsou mobilní, chcou hrát z range, ale jakmile jim 2-3 panduáši skočí na hlavu, tak se úplně nebaví, takže takhle by to mohlo fungovat hodně dobře. Rambla do Olafa jsem hrál hodněkrát, protože potkám teda hodně Olaf hráčů ve svým solo queue a přijde mně, že je to matchup jako dost v pohodě. Předpokládám, že většinu času pořád musíš pouštět prioritu a hrát z dálky, ale já třeba moc rád hraju Phase Rush do tohohle matchupu, pak mě to přijde jako úplně v klídečku s Ignitem, když tam můžeš utíct, ten Olaf tě prostě nechytí a to all in okno tam rozhodně můžeš najít, protože ten burst je obrovský. Kdybych se bál, tak je to v tom tandemu, že jo. Olaf se Sejuani, to už je něco úplně jiného, zatímco Olaf není schopný úplně sám forcenout ten play do Rumbla a prostě ho seběhnout, protože Rumble má nástroj, aby kolem toho hrál. Tak když se do toho připojí Sejuani, no tak to už Rumble může mít těch problémů trochu víc. No tak ono všeobecně, Rumble nemá rád, když ho někdo genguje, docela jedno, jestli je to Sejuani nebo cokoliv jinýho. Rumble má rád 1v1 ostrůvek, ty to víš sám nejlíp, protože v 1v1 nachází velmi těžko soupeře na lince. A zároveň, když využije celý svůj kit, tak jde vlastně do tradu in a už za prvé nemáš cestu ven většinou a za druhé už hlavně nemáš cooldowny, abys fightil toho druhého. Ty máš jako, když seš pet, jasně, tak je tam obarvat jako u to. Ale když začneš tradovat, vyhodíš ty spely do toho jednoho hráče, když začneš grillovat, na najednou vyběhne lesník, tak tobě nezbývá nic jiného, než se modlit, že ti doběhne cooldown aspoň na harpunu. A nebo dát Ignite vzít si double, že jo? Což jde proti hodně dvojícím šampionům, ale proti Olafovi se Joanne zrovna si ne. Jakmile jeden z nich má roz damage tam na to a druhý tě stunuje, tak máš asi smůlu, to máš pravdu. Vážení, ještě jednou krásný večer, Vitality na modré straně, BDS na straně červené, Matyáš Orsák, známý též jako Karzy, možná dokonce známější jako Karzy. Nám po včerejším představení, kde pravděpodobně, nevím, nekontroloval jsem to, dostane MVPčko za ten zápas, nebo dostal MVPčko za ten zápas, jo. Tak dneska si jde pro druhý MVP. On sám říkal, že nejsilnější jsou Zeri, Senna a Smolder. Zahrál Smoldra, dopadlo to skvěle, teď hraje Senu. Tak nám ukáž, co je Senna zač. Jo, je to start pořád s těmi double runetemi i po těch nerfech, yes. Aby se mohl co nejvíc využít tu sílu, protože Nautilus prostě bude dělat toho víc než Rakan. A když Zed by to mohl mečovat, tak Karzy má range, takže tohle bude jasná priorita pro Vitality na botlane. Photon hraje ten Phase Rush s Ignitem, to se mně hodně líbí, to si myslím, že je ten optimální setup tady. Třikrát Phase Rush pro Vitality a to jsou jako runy, které budou hodně pomáhat do toho, co mají BDS. Takže na jedné straně tam máš Senu, která má ten range, Photon takhle lehce chycený. Koupí nějakou sekerku, ale žádná hruza. Začíná s harpunama, stakuje i heat. Pokud máš dokonce haste shard, tak můžeš stakovat heat jenom s těma dvěma harpunama, když to dobře rotuješ, což je také hezká rumble mechanika.
ale potom takhle příjemně. Bude farmec z dálky, ten level 1 půjde pro Olafa. A ta dvojce na trojce, to může být zajímavější na botu. Oh. Trady. Těma double runy, těma má tady BDS. Moc nemají business, vrátí sice nějaký ten damage, ale celou dobu Vitality už nahajtovali ty melee menu, takže ten push budou mít. Tohle BDS nemají jak zvrátit. No jasně, a teď si vem, že Healing má ten Durant Shield začátek, který dává obrovský HP regen. Máš Senu, která tě navíc healuje. Pravděpodobně, vzhledem k tomu, že hraješ Aftershock, tak tam máš i Second Wind. Pokud jsem neviděl, proč jsem tady Bone Plating, myslím si, že ne. Nejsem si teď nejistý, protože do enemy botlane může být i Bone Plating. Samozřejmě skvělá volba. Tak či onak, je to pro toho Nautila příjemný start. Mu to nevadí. A vzhledem k tomu, že je to Nautilus, který last hituje, tak už víme, proč ten World Atlas pravděpodobně možná ani nepřijde. Možná potom přijde pro Karzio, eventuálně. Jo. Karzio, že jo. Pořád to, že máš na support, je tomu za 4 kila. Ten Spellblade Shion jde takhle kolem dokola, Foton ale pohodě flashne a přežívá to, takže tohle vyměna flashu už, ale hraje Hexflash, takže tohle můžu udělat klidně znovu a pak by už Foton neměl takovou jednoduchou cestu ven. Zase ale Douglas půjde do enemy jungle, tady vlastně Douglas sfarmil svou bot side, zatímco Shion ten invadil. Sebral nepřátelskou top side, ale momentálně Shion přichází u své Raptory. Víte, ho ztratí hodně životu, musí popnout potion, Douglas ty Raptory stihne. Může se pak potkat klidně se Shion, musí být opatrný. Potom má teďka dobře nastavenou linku. Může tam mít Ignite, no Olin, no s Face Rushem. No tohle je jednoduchá práce. No Adam plešne, na Harpunku se nedostaneš a tohle Olaf, který je. Teď musí back, má linku v high a potom má pořád dost životu na to, aby klidně zůstal. Má dva poušny, se nebude být nákup, ale je to v klidu. Záleží na tom, jestli Douglas stihne utíct nebo ne. Možná si myslel, že tady Adam nemá dost životu, aby doběhl, ale Douglas musí okamžitě flashovat. Ví, že Adam nemá moc životu, snaží se dostat přes tu zeď, to se mu daří. Shion nemá svůj flash a Douglas zvládne přežít. Ten red buff nakonec nezískal, pokud vidím správně. Jo. Shio ho má. Takže ho má Shio, ten invade teda tím pádem neklapnul, ale jak jsi říkal, to, že Adam tradenul, oba dva summon respely od Fotona, nebo potažmo, jeden forcenul Shio předtím, teď forcenul vlastně jenom ten ignite a musel použít sám oba dva summon respely. Tak to byla teda drahá chyba. Jo, bohužel velká škoda pro Vitality, protože tady Vitality nečetl, že i když Adam má málo životů, tak pořád má dost životů, aby šel bojovat se Shion proti Douglasovi. Protože tady byl klidně play, že Foton by nechal to plen tak, jak je, freeznutou a šel by za Adamem. Šel by za Douglasem a tu dvojku bys pak vyhrával. Charm na midlane, víte ho v problémech, popne face rush, vododí Shia a nakonec je z toho ven dobře zahraný, ale drahý flash. Ztratit flash za Jayce proti Ahri Sejuani medu, když nehraješ Clans, to znamená, že BDS ty tam už budou brzo opojkat nějaký nikdo špekáčky. Nikdo nám nechce střípnout na té mapě, co se děje? Zhebněte už někdo! Žádný Frostblood se zatím nekoná. Flash spálený v jungli, na top lane, na midu. To stejný vlastně na Adamovi. Shio flashoval pro to, aby mohl používat ten Hex Flash. Potom stále velmi příjemně nastavenou linku. A poznáš, že odvádíš dobrou práci v momentě, kdy hraješ do Olafa, který začíná Doran s Shieldem a kupuje Nullifying jako ten, Mental. Nebo jak se to jmenuje? Ne, Nullifying. Jmenuje? Možná jo. Jo, ne, Null Magic, jo. Skoro. Zblízko. Ten 50%. Nullifying Orb, to je zase runa, že jo? Jo, je to tak, no. Jo, ten se schová do druhého keře. Foton, ty sice hlídá řeku, sebere tu levardu, má poblíž Douglase. Uvidíme si, Vitality to budou chtít hrát tu 2v2. Ignite se nemáš, Olaf ještě nemá šestku. To se burstnout dá. Je to do velký vlny, ale. No jo, tohle si myslím, že by bylo dobrý pro Vitality. Kdyby do toho šli, že by to uhráli, pokud se ale připojí nuke, tak to už by bylo horší. Tohle musí Vitality číst, chci to pustit, Foton dostane za chvilku stun, ale podle mě už je příliš daleko, co nuke, najde tam angle na charm, nenajde, tohle neprojde, Foton žije a BDS tenhle play vůbec nevychází. Jak se to veme, na druhou stranu Foton je na polovině, teď se mu slowpushuje linka, pokud to Adam nastaví, tady je level 6, to je docela problém, protože Adam shareoval hrozně moc expu, nuke, který vyběhl, aby dostal level 6, tak jenom popoučoval další a BDS tolik času pálí BDS. Vlna na midlane, a přijom Foton nic nestrácí. Nuke, jak sebrat? Ještě, že Douglas nestihl zrušit ten decolt, byl ještě větší problém pro Shia, protože pak by nedokázal dělat ten movement do toho botu nebo případně do toho midu. Adam dělá, co může, ale spíš na to plane zatím žere hlínu. Douglas si na něj připravuje dive, Ragnarok tam není, Adam má polovinu, akorát tam pospíchá. Došla vlna. Byl jeden z hráčů, Adam vybíhá Douglase, dobrý slow na něj, rozhodl se nepokračovat dál, Shio má acceleration combo připravený, takže dá malej pouk, ale Shio. S rozumnou rotací do toho topu. Nuke se teďka snaží potrestat to, co udělal soupeř. To je hodně daleko. Vivio se tady zapomněl hrozně dlouho. Teď Douglas ví, že může koupit trochu času a zkusit zdržet a hry. Foton ale nemá účko, ať tam zebnou oba dva. Rotace z midlane, kterou si teda rozhodně Vitality měli pohlídat. Obrovská chyba od Douglasa a víte, a velká škoda, protože z tohohle Foton těžil hodně. Hrozná smůla pro Vitality, tady to spackali, protože rozehraný to bylo výborně.
Foton ještě vyloučil předtím tu volnu a když BDS měli tři hráče na top lane, tak Foton ztratil jenom životy, ale měl expy, měl goldy a Vitality z toho jenom těžili, ale pak ten recall odvíte a byl extrémně greedy, nemůžeš takhle recallovat u těch kragů, tam prostě dostaneš zrušíno a ta hry tě pak odřízne, tam jsme jít aspoň do toho tribuše nebo do té řeky, taky Foton neměl svůj equalizer, takže jsme úplně jednoduše bojovat, tady to uvidíme znovu, kdybyte jo, je zrušený. A to ti musí být jasný, že tam prostě nerecallneš u těch kragů, to byl nejhorší recall spot, co mohl Vitio zvolit. A přitom celá ta sekvence byla tak hezky zahrána od Vitality, ani nedávali Olafa, neriskovali zbytečně, jenom byli spokojní s tím, co spálili, ale tady to přepískli a taková za mě jako základní školácká chyba. Stojí Vitality dva killy, když hráli tak pěkně celou dobu do toho topu. Byla to škoda, byla to velká škoda. Stačilo jenom respektovat to, že když Vitio pušne waveu a rotuje na top lane, tak je eventuálně jasný, že úplně to stejný může udělat soupeř. A Nuke to zapušoval prvě, zatímco Foton vybíhá no, Adama, ten dostal rak na rok a je tam navíc Hexdrinker, takže si nemyslím, že tohle to je situace, ve které Adam může umřít. Přesto, že tam byl teda připravený equalizer, mě docela překvapilo, že ho Foton nedal na ten damage. Protože Adam ještě neměl svůj flash. Takže teoreticky na cooldown plamenometu s kvéčkem a s flashem dopředu, to mohl bys tam spát aspoň Ragnarok nebo Ghost, jo, spíš. V tuhle situaci. Hilly, docela silný nauťák, co má Bamis a dva kolu Thanomory, to obezere jenom lechtala. A zase se mně líbí, že Foton tam jenom prdne ten Ignite, force Adama do báze, zase sebere plate, spalí nějaký goldy a tenhle Olaf counterpick nezafungoval. Foton hraje ten matchup výborně, s tím face rushem, funguje mu to. A hlavně BDS se nepodařilo nikdy to Rambla pořádně vytrestat společně, že jo. Shio tam investoval hodně času, ale nikdy by se nedalo říct, že jo, tady Shio něco pořádného získal, proto Adama ne. Vitality to hlídali a celou dobu to hraje Foton takhle výborně. Hlídá si jenom junglera a když je potřeba, tak tam má poblíž Douglase, který ho takhle pokryje. A je to Olaf, který na tom dost blbě, nicméně zbytek týmu BDS vedl dost peněz. Nebo hlavně mid jungle dvojice, samozřejmě na botline tam vede Hayley a na druhé straně vede AS. To je úplně jasný, když se takhle farmíme. To jsou hlavně ty dva killy, no, se kterými začali BDS na té top side. Ale a ještě ten drak takhle jako bonus k tomu. Teda říct, že nákup na Swifties mě docela překvapil. Já jsem čekal, že vyhrávající Rumble bude naopak chtít rushovat co nejvíc burst damage, aby Adam neměl šanci ty trady vyhrávat. Mm-hmm. Na druhou stranu, rozumím tomu, že Swifteesky jsou super do Olafa, to jako nepopírám absolutně, vzhledem k tomu, jak fungují ty sekery, jak funguje Olaf sám o sobě. Ale připadalo mi to jako spíš defenzivní nákup. Jo, aby tě vlastně nemohl chasenout, ale ty seš ten silnější, ne? Vlastně vydáme do Aatroxe, že jo? Swifteesky na Rumble, to je taky docela standard a já si pořád myslím, že ty stejně budeš silnější, ale tímhle tu, jako máš ten phase rush, tak za mě, když máš phase rush, tak to není nutný, ale je to ten build, kde fakt teďka Adam by ten prostor nikdy neměl být, jo? Protože Olaf má teda jednu šanci tě seběhnout, na druhou stranu je pravda, kdyby Foton měl jako pak Ignite s Penny botama, tak on ten all-in podle mě vyhrává i do toho X-drinkru. Aspoň co takhle mám naklikáno za Rambla do Olafa. Takže asi souhlasím s tebou. Jako, já třeba osobně v tom matchupu bych Swifties nestavil. Toto Aatroxe si myslím, že je to fantastický, protože celkově Aatroxe je jenom o těch skillshotech, zatímco tady do Olafa, jasný, dodržíš nějakou sekeru, ale nemáš ten damage, abys bojoval spát. Je to spíš, že když ti sekeru trefí za mě, tak ten slow je menší a ty seš dost rychle, abys mu utekl přes dvojitý Včko stejně, takže píše to možná obráceně, crowd control lock, který si nepodařilo Merkurky nastavit. Div. Dobře pro Vitality, Merkurky zafungovaly skvěle, Vitio přežívá. A my máme radost, že Karzy může dál vesele stakovat bot lane bez toho, aniž by mu feedili solo linky. Jo, důležitý Douglas, ten se ještě pustí do Shia, protože mu přibíhá Foton. Nakonec Douglas nechce pokračovat, Nuke by šel z midlane. To se také mohl hýbat, ale Vitality nakonec tomu přistupoval opatrně. Oni jste viděli, kolik dělají ty Merkurky, Foton level 9. Proti level 7, flashne si, trochu tady užíhne Adama, který přichází o flash i ghost, tohle je zase super. Protože Adam musí back, nemůže zůstat na mapě, potom bude brát další goldy a když nemá kill, tohle je velký vítězství pro topaře Vitality. A je zvláštní, že zase ten all-in je s flashem a s ignitem, ale zase bez equalizeru. Zase je to bez ultimátky. Na botlane mezi tím akce Vitality zkouší dive, ice by měl padnout a kill se nekazí. Hillisang to potankuje, když on je tady to keríčko v úvozovkách, protože lázdy tu je. Killy jsou stejně lepší pro Senu. Víc takáčků, víc peněz. Shio se potká s Douglasem, jeden level rozdíl, tady je ten equalizer, který nakonec byl použit spíš na zisk té wave a tím pádem na rychlejší push na top lane. Douglas teďka tankuje dva hráče, objevil se tady Labrov. Nedostane ale stun a může utíct. Vitio by měl vyčistit tu wardu, zatímco Foton dál může zounit
Olafa pryč od té věže, který začíná ztrácet už víc jak 30 CS. Pro Vitality vypadá early game velmi dobře, přestože na kille vlastně prohrávají. Jo, a Vitality tohle se podařilo. Dál, potom může tlačit. A když pustil ty dva kily v té jedné nepovedené situaci, tak zase Vitality to nastavili zpátky a hrajou to tak, jak potřebují. V rámci toho equalizeru, tak ono zase, když Adam flashne a ghostne, tak on se v tom equalizeru moc nevykoupe. A když tam byla nějaká šance, že Photon by třeba mohl hrát na ten kill díky equalizeru, tak na druhou stranu on se řekne, já ho chunknu, vyženu ho ven a pak mám equalizer na nějaký fight, jo. Protože pro Rambla flash a ignite do nějaké 3v3 nic moc, ale mít ultimátku, to je vůbec důležitější. Souhlasím, na druhou stranu byl tam ten úzký koridor u věže, kde to slibovalo, že to můžeš poslat, jak utíkal pryč. Nicméně nechme 1v1 na to plane beat, tady je ta zmíněná 3v3, kterou si nakousávala, kterou vypadají Vitality, že nebudou chtít fightit. Nemají ten equalizer, nemají ten flash na Rumblovi ani ignite, bylo by to poměrně dost riskantní a navíc Karzy má sice 60 staků, což ve 13. minutě není vůbec špatný, ale je to early game sena, potřebujeme trochu prostoru. Viděli jsme, jak to dopadlo včera, když Karzy mohl bezmyšlenkovitě farmit 25 minut a pak dal solo carry. Stejný může být na face check. Nuk by si měl dávat pozor, dokonce donesl tady ten dude na svýho kámoše, to není moc dobrý a utíká je pod špatnou věž. Hej, nevím, co se přesně bíří, je zhoní hlavou, quickness za play pro to, aby utekli. Shio se snažil zastavit postup Karzio, ale ten našel skillshot a dokonce měl svůj cleanse. A jistě teda dobíhá pokrýt ústup Shia, který ho nakonec nikdo nechaseuje dál. Jeden kill je to, s čím se naprosto spokojí, když je to zdarma, proč by ne? Jo, do toho hili celou dobu. Solo pushuje botlane, sebral pád, spálil tam nějakou farmu a BDS, i když byli v pěti do té top side, tak si neuvědomili, že Ice je na midlane, nestihne tam být. Tady tady budeme utíkat před Icem. Je tam Shio, jo, jako hili tady má enemy junglera, bude muset flashovat ven. Odkotví se pryč tady z tohle play, co Shio, ten nemá vůbec nic. Na kvačku teďka range nemá, slou tam padne Hilly, se kotví pod věž a zvládá to. Hilly je venku a teda zpátky k tomu to přijde play, což bylo to nejdůležitější, kdyby DS si neuvědomili, že jo, jako dohromady tady máme 5 lidí, ale jsme rozdělení. Adam je na topové věži, Ice je na midlane, zatímco Vitality měli 4 lidi v té jungli, popli má jako ultimátku a najednou BDS se celý ten fight hroutí, protože Vitality si vybrali tu 4v3, než zvládli BDS kolapsnout. Jako celek a to je něco, co proti Malakovi, vždycky musíš respektovat, to je síla té ultimátky. Jseš někde v džungli, Dagas tam vymáčkne to Erko a někoho si prostě chytí. Adam s nákupem na Maw of Mamortius, očekávám, že tohle je ten moment, kdy najednou Rumble začne mít možná trochu problém s tím all-inem, kdy najednou Olafův sustain může být dostatečný možná na to, aby fightil zpátky. Botlane věž ale padá, získávají navíc Karzy. Naprosto fantastická distribuce goldů. Teď by si Karzy měl ale dávat pozor. Asi a čeká, že by tam někdo mohl být a tím pádem dobře reaguje, ale jakmile nemá svůj cleanse, musí dávat pozor na tu Sejuani. No, je to tak. Karzy to zmákl. Zároveň Vitality mají prvního Drakea pro sebe, takže kromě těch goldů, to si získali díky těm dobrým playům, tak si připisují nějaký peníze. V rámci toho mapka asi záleží, jestli Adam, když třeba face checkne Photona, tak tam jde hlavně o to, jestli trefíš double harpoon v těch jednaveníčkách, protože to je ten Magic Resist Shred. A double harpoona do equalizer, do overheatu i mapko promlátí. Protože Rumble je vyvážená postava samozřejmě a je to v pořádku. Ale zase pokud ten face check není úplně takhle jako snadný pro Photona, jak mu Adam třeba hraje ve vlně, Photon vyhodí nějakou harpunu, tak už se mu to samozřejmě hraje líp. Ale to mapko mu rozhodně dává mu nějaký bezpečí, ale nekomplet. Víš, to je crazy, že Senna, která nelastituje, nebo lastituje jenom lajdácky, tak má víc peněz než Zeri. Tak to je síla. 68 dušiček, z nich samozřejmě taky nějaký goldy jsou, nevím jestli 5 nebo 6 za duši. Něco takovýho. To nemám nejmenší tušení. Tam padá. Ale jsou tam pláty, ty first break goldy, jeden kill, jedna asistence, support item a vedeš o 60 goldů proti týpkovi, který má propocenou herní židli, úplně durh, jenom proto, aby měl 150 CS v 15. minutě. Mezi tím, co ty prostě máš rozsypaný hranolky po klávesnici, vole, a něco tam jenom mačkáš a máš stejný prachy, to je hezký. Super. Já se na... Pepecka. A do toho support samozřejmě má v 2000 goldů víc, takže může stavit normálně to play na itemy. Jo, a Hilly je prostě mega tank, že jo. Hilly hlavně, jak moc se bude svědčit Hillemu, že jo, který normálně, že jo, ještě goldy nemáš. Pokus na midlane, otočka do Shia, ten vyskočí ven a pořád BD ztratil všechny životy. Musí pryč Vitality, minimálně odejdou z toho věží ty kořeny. Myslím, že ti nějaký kill navíc nezískají, to by měl blokovat Adam, když tak popne Ragnarok. Ten popoval docela pozdě a stojí ho to flash. Equalizer, Photon si to ugriloval. Vitality berou kill. To je můj kluk, on jde dál. Jak to jenom jde. Tady ale teleport, Photonovi nikdo netankoval věž, objevuje se Nuke, ten hledá ten charm, nachází sice jednoho hráče, ale pak si vzpomene, že je sám a že ve skutečnosti intí.
tak rychle ta hry skáče, tak rychle, že ani nemá čas si všimnout toho, že tu hru kazí. Mhm, ne, je to tak a BDS, ať už ten pozdní Ragnarok od Adama a to, že Nuke tam naskočil a odezdal kill ještě k té tier 2. Na midlane tohle mohla být jenom tier 1 věž, ale BDS dostali Equalizer, akorát na Adama, vyprchal ten shield z Mavka, potom to pak jako hodně cítil. Mega respektu ten flash naší a potom tam prostě nalítl a šel to řezat. Hlava na hlava, pak byl možná trochu daleko, Nuke chtěl vytrestat, to se mu ale nedaří, tenhle Spirit Rush byl příliš, je tam možná Malka, který tě prostě vymáčkne na ten flash. Tohle Nuke hodně pokazila, BDS odezdávají to hrozně moc a zbytečně ta hra se začíná pomalu se routit. Já miluji hlavně, jak často se nám poslední dobou nám produkce LEC ukazuje ty reakce trenérů. No tak na straně BDS tam rozhodně radost není. Protože ta hra jim začíná utíkat vajitelety o 3000 vedení. V jungli není to Nightswow pro Douglas, ale je to Trailblazer, jestli se jmenuje takhle ten item. Takže zase utility build, zase support item a víte jo, ten má Hubris naraž, to je jako hodně gigachat build na Jace. Žádná opportunity nebo takový srany, on prostě jde brát stakáčky. A víš co, když už nemáme Sword of the Occult, nebo jak se jmenoval AD Magi, aha, tak máme Hubris. Dobře, to je prostě malý AD Magi. Namyšlenost přece funguje tak, že ti stačí jeden kill a vlastně ti to vrátí všechno, co jsi měl, ne? Že nemůžeš ztratit ty staky, co jsi měl už předtím. Mm, jo, je to tak. Takže znamená, že je to Magi, ale v podstatě pomalej bez stakující rizika. Bez risku. Jako, eventuálně někde ten kill nebo asistenci tam vytáhneš, že jo? Myslím, že stačí asist, ne? Nebo nějaký take. No hele, už jde pro to. Už jde! Už jde pro svoji namyšlenost. Nastakovat tu sochu, co má v bázi, ať na něj vzpomínají v dobrém. Jo, to je česky namyšlenost? Aha. Ten má, nice. To je nejvíc. Od té doby, co vím, že je to namyšlenost, tak tomu už neříkám Hubris. Mm-hmm. Jo, jo. Já jsem netušil, jako, co Hubris by mohlo být za anglický slůvko. Ještě se to mohlo jmenovat nějak tak, že právě v té angličtině to zní aspoň tak jako schovaně, že jo, že to Hubris, jako, že takový hustý název, pak všichni prostě namyšlenost, no. Tak prostě jako musíš, Vítel je nafoukaný, no. Víš co, musíš být trochu namyšlený, abys to postavil. Jo, je to když tak, Vítel si věří. Když místo toho musíš být Ghostblade, který ti dá utilitu. Jo, ale to je trapný, utilita někoho nezajímá. Má Merkurky, on si splnil, to je všechno. To je ten jeden defenzivní ten, co potřebuješ a pak už to tam sypeš. A bude mít Muravanov za chvilku. Ne, jo? Jsi tu Vardu viděl. Jo, tak teď už ji viděl, s tím sweeprem samozřejmě. Jinak Bloodsong na senu dokončený. Tam přijde ještě další předmět, který bude, to je Voltaic, nebo co to je? To bude Edge of Night. Bude myslíš, asi určitě jo, Edge of jako druhej. Jo. Dobře. Jo, to je asi ten docela standardní build pro nefarmící senu. Většinou vydáme ten Yumus do Edge of Night. Jako tu dvojici itemu. Je to hodně safe teda. Máš strašný movement speed, má tam možná i Swifties, pokud jsem viděl správně, takže máš nesmysl movement speedu. Konce na flashování od Douglase, ten nehraje Hex Flash, ale má Face Rush, takže chaseuje dál s těma kuřenama. No a Brof nedostane natankováno, ale dostane to Nuke. To dorazí Karzy, ten je na Killing Spree. Zatímco Illusang běží dál a hledá další víc. Možná najde jenom Adama. Ten má sice Ragnarok, popne ho, ale zapíná ho defenzivně. A tenhle Olaf zatím nezapl jedinou ultimátku agresivně, což vzhledem k tomu, že je to Olaf a vzhledem k tomu, proč je Olaf pikovaný, tak jenom ukazuje, jak tragická chyba jeho volba tady byla. Jo, jo, nebyl to prostě ten counterpick do Rambla, protože samozřejmě ta myšlenka je, že, jak jsem říkal, v tom samotném matchupu se ten Olaf neurve, ale pokud si Vitality neuhlídejší a ta 2-2 je silná, ale Vitality si to hlídali celou dobu. Douglas ignoroval botlane, byl permanentně na topu, kryl Rambla, když bylo potřeba a do toho Photon zahrál famózně tu jednu jedničku. Hrál ten Phase Rush Ignite setup, což myslím, že je tady optimální. Takže Adam si myslel, že ha, já na tebe vyzraju s Olafem, vykempíme tě, až na to, že si neuvědomil, že do toho Rambla to zase takový labužo nebude. A Photon temu vysvětlil, jak hraje korejský toplay. Já si stojím za tím, že se mi Olaf tady vlastně dost líbí, jenom prostě přežít tu linku, ideálně si nedostat moc behind. A vlastně i když se ten Olaf dostal behind, tak za mě BDS tím, že jako celek se nedostávají moc k nějakým proaktivním playům, tak ten Olaf zatím nenašel využití a v ten moment se stává špatným pickem. Ono, ani nejde o to, že proti tobě je Feedlay Rumble. OK, tak je, no, tak je tam 2-0 Rumble, nedá se nic dělat, prostě Lightning Face nevyšla optimálně, měl to těžký, nevyšly gengy, naopak soupeřící divey vyšly skvěle a tady tyhle ty věci, to se eventuálně může stát. Ale potom stejně, když nastane nějaký skirmish a ty máš dobrou pozici s tvou Sejuani, s tvým Rakanem, tak ten Olaf může vyběhnout Senu, která je bezbraná, když má 3-0. Může vyběhnout Jace, který když dostane slow, tak taky těžko hledá cestu pryč od toho Olafa, který ho chase s Ghostem. Takže
Za mě jsme Olafa neviděli ani jednou v akci. A pokud Olaf se 22 minut hry nedostane do žádné akce, tak pak je jenom zbytečným pikem. Dobrý body block od Douglasa. Douglas tady zachraňuje. Tohle je ono možná. Minimálně Karzy mu flash. Karzy tak chytí čár, musí flashovat ven. Je na něm Adam. Olaf flashoval. Karzy nakonec dostane ten shutdown na první situace, kterou tady zkusili zahrát. Teďka VTO má problémy, dostává čár. Vitality se rozpadají, ale Triple Man Ultimate. Equalizer, který to začíná řezat. Nakonec Photon flash Fotone. Stíhá ještě hodinky, teď to čistí Elisank, ten pary blokne ten damage a Photon grilluje dál! To jak Herdin 2000. To je Lončo! To je podívaná, Herdia by byl pyšnej. 22. minuta, Photon to tam pokrájel! Vitality našli ten fight, který potřebovali i z prohrané situace! No je to tak, Karzio nakonec nepotřebuješ, Photon rozjel pořádný KBBQ tady Felicí a podal si celý BDS. Takhle hezky na Véču, ještě to dostaneme znovu, kdy teda máš Jayce na botlane, Hilly je daleko, na topu máš Rambla, ve dvou, tady Vitality se snaží bojovat o vizi, když nevidí hráče BDS a BDS pořád mají tu mobilní kompozici, pořád mají ten náběh jen, Karzy teda umírá, Víte, nakonec chytl ten charm a padne taktéž, ale pak tenhle knock-up do toho koberečku, Photon viděl ten moment, zapl plamenomet a ušel, stejně jako Herdia, kdysi dávno. Tenkrát. Když měl Žižka ještě v obě oči. Kdy lolko bylo ještě černobílý. Když největší lanka na světě se odehrávala v Kodani. Ano, tak tenkrát jsme měli jedno Rumble hráče, který to tam grilloval hodně. Teď tady máme Photona, který to grilluje hodně. Jo, a víc než je momentálně zdrávo BDS. Tohle si myslím, že v tohle teamfightu bys asi to maso na tom KBBQ by nebylo udělané tak akorát, ale to by bylo už spálený na uhel. Tohle je hodně ambiciozní play. Je pravda, že VTO zatím docela dost umírá, tak možná cítí, že tohle je free kill. Tady je další kobereček, pozor na něj. Hnedka přichází půl na tu kotvu. Douglas to tankuje. Dobrej dál, tady je Sena ult a Sena začíná bolet. Karzy je na tom velmi pěkně. Přestože zemřel, tak pořád těch staků má nesmysl. 111. Ve 24. minutě. Vitality jsou na tom tak dobře, že se rozhodli, že se pustí rovnou do Barona. Nebudou přece na nic čekat. Pozor jenom na toho Olafa. Ten sice má Ragnarok, ale nemá samotné spely. Ice už taky není úplně slabý. Tady dobíjá Nuke, který mu ještě pořád chybí účko. Hledá nějaký damage, ale Jelisank, jak moc je tanky. Znovu vytahuje Nuka, tady letí sekerka. Baron má 3000 životů a Labrov padne pravděpodobně ještě dřív, než fight začne. BDS to nakonec dávají support. Týmu BDS utíká zpátky domů do Řecka. Akorát je otázka kudy teda, protože... Hilly si ho vytáhne. Kde pak ho máme? Nebude mít ten Grand Entrance dřív. Labrov stále čeká, on si bude chtít jít pro Executed. Nakonec to rekoluje zpátky. Jubris, VTO to potřebuje trefit. On nemá gateu. Nemá evidentně cooldown, protože vyběhl tou bránou z báze. Jo, vůbec nevadí. Labrov takhle padne, dostane Execute znovu. Teda VTO tentokrát daleko, protože takhle. Máš Hilliot, se clearuje Vardy, to je fajn. Aby to X-Flash, OK, tak to beru, tady ten odkyt, tady víte, byl trochu překvapený tím, co Shio našel, ale ty jsi tam totiž těch vart neměl moc, jo, protože i když Vitio se cítil, že má vedle sebe Hilio, nikdo tam u něho nebyl, tak je bezpečí, tak pořád nezapomíná na tu mobilitu, co mají BDS, Sedgeu může přezvět, nebo ti klidně vykliknout Airkem, že jo, z dálky, a i bez toho flashe by to tam Shio klidně mohl hledat pro ten follow-up, ale ta zbývající čtveřice Vitality je tak silná, že to uhraje i bez Vitia. A stačí, aby Vitality jenom si dali bacha na tyhle procházky a oni se výsledku můžu dovolit, protože tak dobře to mají rozehraný. Douglas má loket, Hilly je nesmrtelný a Photon to ničí, zatímco Víteo a Karzy už mají rozestavený svoje pene itemy, což budou obrovský tři itemový power spiky provovat tyhle borce. Je to tak a zatímco Ice se modlí, aby stihl aspoň dokončit třetí předmět. Adam má jenom jeden a navíc to není úplně optimální. Adam dostane IKáčko v tom fightu. Byl mob Mamortius jenom proto, aby přežil Rambla, ale to vůbec neřeší. No a tam ani se nedoběhne na tu Senu. Jako, on bude v půlce, najednou si uvšimne, já mám půlku životu, otočí se zpátky, umře na té cestě ven z toho fightu. Hodíš sekeru z té, má tý Package of Night, má Swifties, má Ghostblade. Prostě to je taková vzdálenost, kterou musíš uběhnout. Tam stakneš jak na D1 před Brnem v polovině. Tam se řežou s kopou do kuličky, to doufám, kam jeho nějakům nedělají teda, ale nevím. Nicméně, když k tomu přidáš to, že Rumble koupí daleko víc času, protože má ještě navíc zony, takže vlastně není tanky, ale štít má velký, má ty hodinky. No to je tam kořeň, který používá kořeně.
To znamená Maokai, který to vyútí. Takže blokuje ten postup, přesně tak. Takže Beerie se tam válí jak zde na podkořenem hromadně. A do toho má týpek Locket, protože staví full support item. Takže tam máš ještě tu další protekci pro tady tyhle ty championy. A pak tam máš rádoby carry Hillisinga, který častokrát dostává kritiku za to, že se nechává odchytávat. A teď je to úplně jedno, protože když má 200 CS a dva full tank itemy, který navíc zpomalují attack speed, tak se může nechat odchytit, protože ve skutečnosti odchytává on je. Jo, a je to úplně jedno. Hlavně Hilly nejenom za prvý se nenechal ani hloupě odchytit a pak jak říkáš, že tanky, takže on se může dovolovat. A z druhý Hilly hraje skvěle. Zase včera měl velice dobrou hru, dneska na to Hilly navázal, tohle není jako Hilly z konce zemního splitu, který prostě si nasadil ty jeho nejlepší běžecký botičky a šel a letěl prostě dopředu. Ne, tohle je Hilly, kterýho já chci vidět a mega se mě to líbí a jsem rád, že Hilly našel tu formu a ten gameplay, který on je schopný demonstrovat a tady se to děje. Hilly několikrát, že jo, multiman knockupy s Erkem, vždycky nachází 2-3 hráče za sebou, celá ta ulti tam prolítne a BDS se nemůžou v tom fightu vůbec hnout, zatímco jim padá frontline a backline to vůbec nekliká. Kerička mají BDS aspoň na 3 hitemech, ale pořád, myslím si, že Vitality mají toho firepoweru dost víc, ten Olaf je prostě příliš slabý a stačí, aby Vitality byli pohromadě, hlídali se flank, to je to velký nebezpečí, pořád mobilní hry, Rakan, Zeri, co tam vletí, Olaf, Sejuani, všichni můžou jít in. Je důležitý, aby Vitality drželi ty informace, drželi tu vizi. Labrov, ten je spacený. Karci z Hillym se na něho tady počíhali. Netrefil to vůbec hezky. Ten root ale nepadne a tím pádem Labrov přes ten quickness má šanci utíct. Přestože Karci má red buff, zatímco New, který musí dělat taneny, taneny. Karci už střílí přes půlku mapy, vybíhá i Fotor. Ten dostane slow. Chudák Labrov zatím dostává na držku od Helios. Sledujete souboj supportu. Vyhrává ho Karzy, který si odstřelí ten jeden poslední kill. Už má i armor penetraci, takže nějaký armorky tady vůbec nemusí řešit. Navíc těch tam není moc. Labrov se soustředí na to, aby měl ten redemption na nějaký resisty k tomu. No ale není co moc získat. Labrov má malý death timer a zemřel poměrně daleko od své báze, takže než by tam Hilly doběhla, než by něco pušnulo, jak by to trvalo. Potřeba fixnout ty linky a hrát na toho barona. Jo, to je asi ta cesta, jak teďka vyhrát. Navíc jo. Foton je kousek od levelu 16 a to rozhodně chceš do toho fightu. Přesně tak. A Vitality, že jo, strávil tolik času naháněním Labrova, že vlastně nejseš v tu chvíli, kdy zabiješ Labrova, tak nemáš pozici, aby zbral nějaký objektiv, ale nevadí. Líbilo se mi, jak se Vitality pohlídali ten flank, protože to je ta jedna věc, kterou bys můžu udělat. Pořád Senna, Jace jsou imobilní, pokud budou příliš daleko, pokud tě někdo překvapí dozad, můžou úplně v pohodě umřít, ale Vitality jenom to výborně přečetli. Schovali se na tom keři a oni překvapili Labrova, místo toho, aby Labrov překvapil celý Vitality. Foton teda na tom levelu 16. S rankem 3 v Equalizeru. Má tady své spoluhráče, takže může klidně nahánět Adama. Karzy to tady pokryje. Adam možná dostane nějaký lehký chunk. Nakonec Karzy se dostane na range. Ale jo, jeden, dva hity tam prorve. No a to je ten Ola, který může rovnou do báze. Dva basica taky budou stačit. Adam s levelem 14 teď stojí proti Fotonovi, co má 16. Nuke aspoň jedinej se blíží na ten level 16, což není pro hry zásadní do toho fightu, ale aby mohla opakovat potom ten chase případ. Jakoby tohle umí štípnout. Nuke mále musel ultit jenom proto, aby přežil Equalizer. A další pan do báze. Teď to ale BDS můžou teoreticky využít. Pokud Vitality dál budou tlačit top lane, což evidentně nedělají, tak Ahry může hledat teleport dozad, když chybí ten Equalizer. Jo, je to tak. Pro Vitality tam bohužel nebyl Baron, že by třeba mohli rushovat Barona. Pořád Nuke měl teleport, takže by se do toho fightu dostal, ale tady si myslím, že byla víra ve Vitality, že pokud Nuke si to neohlídá, takže třeba umře na ten Equalizer nebo něco takového, ale nemusel jít do ultimátky, takže to damage tam nebylo dost, ale zase ty cooldowny dost krátký, potom tam hraje Ultimate Hunter, je právě na tom levelu 16, takže ten Equalizer bude připravený, co by dub, pozveďka jenom na midlane, víte, musí být opatrný, protože zbytek jeho týmu teprve dobíhá, ale Vitality jsou tady zase jako jeden celek, naopak BDS jsou tady zapomenutí jenom ve čtyřech, nemají tady Nuka, nebezpečná pozice Douglas. Tím ještě nepouští kořeny, Vitality nahání BDS dál, jo, skočí přes zeď, Foton. Sleduje, jak je Foton prohání. To sám nemůže úplně uhrát. Nuke není úplně v dobrý pozici, dostává ten slow, VTO se rozhodlo ho nechasovat, přeci jenom v úzkém choke pointu by bylo poměrně těžký tu a hry obehrát, když pošle jenom charm dopředu a odskočí. Takže to naprosto chápu. Dokud je Edge of Night nalepený, on grilluje Karzy, jo, chudáka. Dokud je Edge of Night nalepený na Karzy, tak bych řekl, že Vitality jsou úplně safe, musí si dávat pozor, aby mu to nezhodila Zeri přes dvojitý Včko nebo něco takového. Nebojím se ani o nějaký stun, protože je tam ten cleanse, ale spíš opravdu o ten quickness s tím knockupem, protože ten je neřešitelný i přes cleanse. To se ale zatím neděje. 7000 životů má Baron, postupně klesá, přesto Vitality to teď vytahujou, chtějí nakonec fightit. Shio má Keeny Krukern, čeká, až se mu resetne štít, potřebuje se ještě pár vteřin nedostat do kombatu.
Na druhou stranu, jestli někdo může něco tankovat, je to právě on. Stejný platí Olafovi, zase defenzivní Ragnarok. Ty bláho, tohle je hrozný. No a se flashuje shield, ten dostane 3 basicy, 2 spely. Má Keeny Krukern, ale jako Night Swow je jediný item, který ti dává armor v tom buildu. Když nepočítám nějaký cloud armory, a to je úplně jedno. Nějaká taková košilka tady nemůže zachránit. Tu střelbu, kterou teďka tady provádí Karzy ze 143 stakama. Ten range má už jako přes celou mapu. To už je fakt jako, to už kamera pomalu na to nebude stačit. Právě. Můžeš hrát Age of Empires prostě. Právě. A ty itemy pořád má, že jo. I když teď má teda 104 CS, že jo. Ale 3 itemy za chvilku. Full shoutout. Full build. Ten Batsong ještě půjde pak, že jo, ver potenciálně. Za nějaký pořádný item, ale na to máš ještě čas. Vitality jen tak mimochodem si získají Mountain Soulu. Tady po tomhle výborným odchytu a snadná práce Vitality. Hrajou spolu. A zatím tenhle split hrají zatraceně dobře. Tohle jsou Vitality, kteří prostě nedělají žádný zběžný blbiny. Jo, občas se tam někdo zapomene, ale to se děje každému týmu, že někdo se tam nechá chytit. Ale Vitality hrají spolu, Vitality jsou jako jedna jednotka a já krásně se na to dívám. Je to super, jde vidět, že Vitality pořádně zamakali v off-season po tom zimním splitu na tom, aby fixili ty svoje problémy. A je to podpořený o výborný individuální výkony. Dobrý draft si taky postavil, že jo, tady tuhle hru a funguje to krásně. BDS se k moc věcem nenatkli tuhle hru. Labrov dostane jeden hit od Karzio a taky rychle vyprovozený z vlastní jungle. Vitality teďka s powerplayem a ještě se soulou. Už by to poslední tier 2 měli získat a pak už budou mířit k něm inhibitorovým běžím. Měli jsme tady jednu akci, kde Olaf zapl ultimátku a běžel agresivně. A vlastně pro BDS, dokud to nespackali, tak vypadala velmi dobře a sebrali několik shutdownů. Já si opravdu myslím, že by BDS měli přestat se nechat jenom šikanovat a trochu se postavit svýmu soupeři. Zkusit něco zoufalýho, seš v obrovském deficitu. Nějaký Fnatic push, nějaký vytlačení. Teď, když má soupeř takovýhle setup s Baronem, tak už je docela pozdě. Jde zkusit. Jde najít nějaký flank, ale soupeř hledá engage jako první. Absolutní delete. Pane, ještě předtím nestíhne vůbec použít účko. Aj si poslední naděje, ale on dostane kotvu. Jele to chase. Labrov ani nedoběhne do toho fightu. Zpátky. Adam na polovině životu, tady lítají ty spele a Vitality podle mě můžou finish, oni nemusí brát inhibitory. A tak to cítí taky. Karzy má větší range než ta věž pomalu. Tohle to BDS nemůžou hrát. Olaf zapíná Ghosta, běží dopředu, ale dostane snare. Zapíná účko a utíká pryč. Tohle Make Love, not Olaf, tohle to je hippies Olaf skin. Tenhle týpek je takovej pacifista, že s ním v životě nemůže vyhrát. BDS prohrávají proti Vitality v dost jednoznačném duelu. A Matyáš, který nevyhrál 10 scrimů za sebou, který říkal, že dají 3-0 první týden, dává 2-0 a těší se na zítra. Yes, Matyáš s celýma Vitality tady všem ukazuje, že tohle bude jejich split. A teďka se to vydaří, poráží BDS, což je jeden z top celků, že jo, ze zimního splitu. Vrátil se sice Adam, ale tady ten Olaf pro něho vůbec nezafungoval, že jo, ten Olaf opravdu byl tak míru milovný, že by si rovnou všechny ty vousy, co má, mohl zhodit a nechat se je znovu narůst, protože nic jiného by si nezasloužil za tohle hru. Tohle prostě nebyl vůbec vydařený Olaf a to měl Adam ten svůj last pick, vytáhl něco ze svýho poolu, ale prostě to nefungovalo do toho. Nuke odchycený v tom posledním fightu a i celkově ta botlane, jako BDS, sice měli Zeri, která nabírala itemy, ale na druhé straně je Senna, která díky tomu, že pobrala platy, má pořád pár goldů z těch soul, tak je even na goldy, má pak nejvíc broken item, což je support item, že jo, a máš free spellblade za 400. No a pak je tam nějaký Hillisang, který vede o trojku a je full time tank společně s tím Maokajem v jungli a pak máš ještě 3 carryčka, že jo, díky tomu, že já trambla na topu, hezky poskádaný draft, čistá práce o týmu Vitality, takhle jsem chtěl vidět Vitality, hlavně takhle jsem chtěl vidět Hillisanga, žádný běhačky, žádný blbiny, hezky se zbytkem svého týmu, takhle se to hraje, mám z toho velkou radost a doufám, že Vitality v tom budou pokračovat, protože tohle je bomba. Jo, Vitality vypadají velmi dobře a kdo by to byl čekal, že na začátku splitu půjdou BDS 0-2, Vitality 2-0, protože minulý split nasvědčoval tomu, že ten start spíš bude opačný. A nevím, co přesně bych vlastně BDS na tohle řekl. Tam bylo strašně moc problémů a strašně moc věcí. Nesoustřeďme se teda na to, co všechno pokazili. Jakože je tam Olaf, co má 8000 damage za hru a tak dále. To není moc dobrý jako damage graph pro něj. Soustřeďme se na to, že Vitality vypadají fakt sexy a dobře se na to kouká. Je to zábavná hra. Individuálně jsou tam malinký chybičky sem tam, ale jako celek prostě hrajou perfektně a
A mně se to moc líbí. Takže já se hodně těším na to, jak Vitality se postaví potom ještě proti silnějším soupeřům, jako je G2 nebo Fnatic, protože jakmile se potkají s Márou, tak zrovna Fnatic a Vitality asi bude tentokrát velmi zajímavý. Jo, je to tak, to bude teprve ta pořádná prověrka. Vitality začínají úplně nejíp, jak jenom by mohli, zároveň ještě o to víc musím chválit Douglase, že jo, který se velice rychle, už vlastně ten minulý split, myslím, že Douglas po tom, co oklepal nějaký ty počáteční nervy, tak byl úplně v klidu. A Douglas roste taky neskutečnou rychlostí jako jungler, který před chvilkou se připojil do LEC, ale teďka je víc než plnohodnotnou součástí týmu Vitality. Přesně tak, já jsem si až teďka všiml, že jsme krásně black and white, takže samozřejmě já jsem tady ten andílek dneska a ty budeš ten satan. Dáme si krátkou pauzu a pak půjdeme hrát hodnýho a zlýho poldu v zápase číslo 2.